Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o mimořádné schůzi poslanecké sněmovny, Podíváme se zpátky do minulosti, jak říkával Leoš Mareš ve svém pořadu. Pak tady bude taková kulturní vložka, jedna básnička. U ochrany spotřebitele to bude o stavebním spoření a milostivém létu. U politické hyperkorektnosti o zákazu vinetua. A pak tady bude velmi pikantní dvojí metr. Dnešní první kapitolu aktuality z politiky bych mohl klidně přemenovat na pohled do minulosti. Podívejte se na to sami. První bod, schůze v poslanecké sněmovně o 14 miliardách, které tato koalice vezme zdravotním pojišťovnám. Já jsem tady o tom hovořil v květnu. Tak, od té doby uplynuly 4 měsíce a za nás, za opozici, se v zásadě nic nezměnilo. A to je ten pohled do minulosti. My jsme už tehdy navrhovali body, které se týkají aktuální politické situace. To, co nás nejvíce pálí. Energetika. Ceny energií. Inflace. Podívejte se. Připomenu. Eh, bod Sněmovní tisk 184 o daní z přidané hodnoty. Sněmovní tisk 153 o podporovaných zdrojích energie. To je to pozé, ke kterému se nakonec vláda odhodlala až od 1. října o podmínkách obchodování s povolenkami na emise skleníkových plynů. O tom často hovoří koaliční politici v televizi. Ani jeden z těch bodů té zkůze květnové nám e, vlastně koalice nezařadila. Ona nezařadila, on vlastně neschválila celý ten bod. Naopak si schválila bod, kde právě bylo první čtení, první čtení e, to, těch 14 miliard, které se vezmou zdravotním pojišťovnám a dají se do rozpočtu. Je to nižší platba za státní pojištěnce. A to první čtení bylo právě 3. května. A tam byly mimo jiné další body. Zrušení EET, to je opravdu priorita. To je dokonce proti tomu smyslu, protože se vybere méně peněz. Zákon o střetu zájmu, to teďka skutečně je priorita. Zákon o volbách do parlamentu České republiky. Tohle to skutečně chtěla řešit koalice v květnu. A my říkáme teď střih, teď jsme zpátky v srpnu, minulý týden schůze a my říkáme: "Ne, těch 14 miliard bude ve zdravotnictví chybět. Pojďme znovu probírat to, co my říkáme od května, to co se týká eh, energie, cen energií, jak ulevit eh, firmám, jak ulevit občanům." To se neustále ale Bavíme mimochodem o následcích, ne o těch příčinách. O tom jsem tady já hovořil minule. Odchod z Lipské burzy, dlouhodobé kontrakty a podobně. Mimochodem jsem o tom hovořil v, v nedělní partii. Tak, jak to dopadlo? Tak my jsme se snažili navrhovat nějaké body do programu. Trvalo to 11 hodin. Přiznám, že to bylo částečně i obstrukce, ale my jsme skutečně, reálně tam chtěli... Chtěli tyto body projednat, protože nemáme šanci, jak vidíte, od května nemáme šanci. Ne, že nemáme ty body, nemáme návrhy. My je máme, ale nikdo je nechce zařadit, nikdo se s náma nechce bavit. Dokonce Jakub Michálek v nedělní partii přiznal, že tehdy opozice jednala s ministry, navrhovala opatření a ministři si je vyslechli. A teď si jako myslel, že mě ti dostane do rohu, jakože my ty opatření nemáme. No, my ty opatření máme. Rozdíl je v tom, že s náma ty ministři jednat nechtějí. Dokonce pan minister průmyslu, pan Sikla, nejedná ani s koaličními poslanci z hospodářského výboru, jak mi sdělili. Takže výsledek je, my jsme načítali body, já jsem třeba načetl ten bod o krátkodobém ubytování už po sedmé, konec konců ten můj výstup tady e, vidíte u mě na YouTube kanále, neuspěli jsme. Neuspěli jsme, nad ránem koalice schválila skutečně minus těch 14 miliard. A o energetice, o cenách energií nic. Tak tady proto vám ukážu obrázek, který mi přišel, jak se připravit na zimu. Je to jeden z návodů. Jo, v té první části vidíte, jak jsme chodili v roce 2020-2021, to bylo vůči nebo proti covidu. A teďka máte takový ten svetr od zhora, nebo od spoda až nahoru 2022-2023. Tak, tolik tedy ke schůzi. A jdeme zpátky do minulosti i v dalších bodech. Jaderná elektrárna a závislost na Rusku. Tady vidíte billboard, který asi znáte z ulic. Závislost na Rusku, bezpečnostní hrozba. A tam vidíte fotku Babiše a Putina za ním. Mimochodem, já už jsem tady o tom mluvil, je to, je to vlastně kampaň spolu kteří ale zároveň říkají, že nechtějí rozdělovat společnost a že ano, rozděluje společnost. Přitom tímhle tím způsobem přilevají olej do ohně. Nota bene je to kampaň lživá. Protože, jak jsem řekl, dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak to ve skutečnosti bylo s tendrem na temelín. Tak, v červenci v roce 2012 ČES otevřel nabídky na dostavbu jaderné elektrárny Temelín, Nabídky podali přímo oslovené firmy. V říjnu 2012 byla ze soutěže vyloučena francouzská firma Areva. V soutěži zůstaly jenom americký Westinghouse a ruská státní firma Atomstrojexport. Soutěž, a teď pozor, byla zrušena za vlády Sobotky v dubnu 2014. To znamená za vlády, kde byl premiér Sobotka a hnutí Ano tam vlastně bylo poprvé. Tak za. takže ve vládě, kde bylo hnutí ano, se zrušil tender, který předtím vyhlásila vláda, kde byly současné koaliční strany. A ty, my si to připomeneme, kdo tam byl, i osobně, kde se ještě dneska kolem politiky buď pohybuje, nebo je přímo v politice. Například tam byl Miroslav Kalousek, Pavel Blažek, Zbíněk Staňura a i Petr Fiala, který byl tehdy minister, dneska je premiér. Tolik tedy připomenutí té části, která se týká výstavby jaderných elektráren v České republice. Že ta zkratka, že tam je fotka Babiše, Putina, je nejenže rozděluje tu společnost, mimochodem vůbec nepatří do komunálních senátních voleb, nevím, co tím jako chtěl básník říci, ale hlavně je lživá. Pokračujeme dál. Měnění historie. Já jsem tady minulé hovořil na 5. atmosféře kolem 28. jak se měnil národnost u Brežněva na Wikipedii, jestli si vzpomenete, byla ruská, ukrajinská. Mezitím tam došlo k další změně, co jsem odvysílal ten předchozí díl a dneska, když se podíváte, tak tam je ruský Ukrajinec. Teď jsem se aktuálně poslední dva dny nedíval, tak doufám, že to tam zůstalo, že už se to měnit nebude. No a když jsem mluvil o té kulturní Vložce, tak mi prosím dovolte, abyste viděli, jak dvojí metr, jaký má úspěch, že už mi dokonce sem chodí i, i básničky, kde se objevuje ten termín e, dvojí metr. Tak e, já vám ho tady, e, tu básničku vám mi tady e, ocituji, i když na to by byl asi ideální nějaký herec, ale tak já se pokusím. E, jmenuje se to Malý stan máme, Jiří Halík. Malý stan máme a prsty tak dlouhé, kam všechno dáme, když máme čtyři roky pouhé. Korytaž jsou nám blízká, už teď se nám po nich stýská. My jsme jen malí mafiánci, obereme vás s elegancí. Co po nás chcete, dali jste nám šanci a tak za to dostanete, vyzvali jste nás k tanci. Nesvéprávný šéf mafie nám píše naše noty, jeho bezbřehá fantazie nás táhne do temnoty. Plníme si naše hodnoty, ať vás to stojí, co to stojí, stáhneme z vás kalhoty, máme metr dvojí. Je to tady. Ministr vnitra nás ochrání, pan učitel nikdy nelže, vyhneme se vyšetřování, jeho vliv neselže. Malý stan máme, odkláníme ve velkém, všude máme známé, jsme spokojeni s výdělkem. Já to nebudu číst úplně celé, případně můžu pokračovat někdy příště. Já vám děkuji, a my se teďka jdeme vrhnout na ochranu spotřebitele. V oblasti ochrany spotřebitele se dnes budu věnovat stavebnímu spoření a milostivému létu. Začnu stavebním spořením. Vláda zvažuje snížení či zrušení státní podpory stavebního spoření, aby tím údajně ušetřila 4 miliardy. Tak dáme, a pánové, největší nesmysl za poslední dobu z ekonomické oblasti, z ekonomických témat, tohle, protože to je úplně neuvěřitelný. Já řeknu a vysvětlím, jak to funguje a ukážu vám i pár grafů, čísel. Tak za prvé, je to jeden z mála produktů, kterým lidé věří stavebnímu spoření. Už je tady přes 20 let, je v tom necelých téměř 3,3 milionů lidí a mně přijde v době, kdy lidé mají nižší a nižší důvěru v instituce různé a i ve finanční produkty. Tady připomenu třeba klasický IJP, investiční životní pojištění, s kterým se nic neděje. Tak zrovna to, které má největší důvěru, tak rušit, mně přijde jako krátko zrake. Ale to není všechno. Vy ty 4 miliardy státnímu rozpočtu neušetříte. Vláda je neušetří. No, protože to má nějaký doběh. To nejde jako, že by to utnuli teď, od příštího roku by se e, ta podpora nevyplácela. Tam je prostě minimálně, to musí dodržet tu vázací dobu, to je těch 6 let, minimálně. Ale troufám si říct, že kdyby udělali tuhle tu nepřímou retroaktivitu, že nechají doběhnout tu vázací dobu 6 let, 6 let jako spoříte a nemůžete to přerušit a jde vám ta, ta státní podpora, ale pak někteří pokračují dál až do té cílové částky. Já si troufám říct, že když to bude i ta nepřímá retroaktivita, že bude spousta žalob na to, že se mění podmínky uprostřed hry. Jinými slovy, ta úspora bude nejdřív za tři roky, za čtyři, kdyby to zrušili a postupně se bude zvedat tak, jak začnou ty smlouvy končit a tudíž bude končit i ta výplata. Takže ty čtyři miliardy neušetří, takže vůbec nerozumím tomu, proč to navrhují. Mimochodem, oni zruší EET které bylo plus 12 miliard do rozpočtu, že platili daně i ti, kteří do té doby neplatili, museli začít přiznávat, ale tady chtějí ušetřit 4 miliardy. Neušetří. Ale ono to je dokonce ještě horší. Tak, když se podíváte na objem poskytnutých úvěrů, tak jenom za loňský rok 2021 to bylo téměř 110 miliard korun. Vy poskytnete 110 miliard korun, které ty klienti použijí pro výstavbu, rekonstrukce pro různé věci kolem e, stavění. No, a z toho zaplatí DPH, z toho se potom platí další daně, protože si objednáváte různé práce, služby, někdo to musí udělat, někdo z toho zase dál odvede daň, protože to pro někoho je příjem, ty peníze se zpátky točí. To znamená, že kdyby teoreticky, jakože to nejde, to zrušili lusknutím prstu, to stavební spoření, Ušetří 4 miliardy, jak jsem řekl, předtím je to nesmysl, ale kdyby, jo, tak v zároveň ale přijdou o 110 miliard úvěrů, které poskytly stavební spořitelny jenom za lonský rok. Takže se podívejte, o kolik peněz by stát přišel na DPH a dalších daní. Takže tohle je opravdu úplně ekonomický nesmysl. Finanční, eh, ekonomický, logický, jakýkoliv. Počet poskytnutých úvěrů byl loni 68 tisíc. Jen tak pro, pro vaši informaci. Poslední tabulku, kterou tady pro vás mám připravenou, že počet smluv ve fázi spoření je 3 265 tisíc, jak jsem, jak jsem, říkal na začátku. Takže schrnu to potrženo. Produkt, který funguje, produkt, kterému lidé věří, produkt, které, který stát do toho něco investuje, ale zároveň samozřejmě z toho ty peníze má zpátky. A pojďme se třeba bavit o změně konceptu, u těch úvěrů je to jasné, tam je to pod kontrolou, ale u, u těch nastřádaných peněz, když tam člověk e, si spoří, má ten státní e, příspěvek a potom si neveme úvěr a vybere jenom ty peníze. Tak pojďme se třeba bavit, já jsem otevřen e, všemu, že i ty peníze, které tam má nastřádané, když nepoužije... Na stavební účely nebo ke stavebním účelům, tak, že by ten státní příspěvek neměl nebo by měl ho měl menší. To si klidně dovedu představit, otevřít takovou debatu. Ale teďka jako říct, že ušetříme peníze zrušením státní podpory, je opravdu nehorázný nesmysl. Druhé téma. Milostivé léto. Milostivé léto bude už za dva dny, začne od 1. září, jak jsem říkal. Do konce listopadu. Já slibuju, že skoro každý díl se mu budu věnovat po tu dobu, protože je potřeba tomu udělat reklamu. Prostě je tady milostivé léto dvě. Poslední příležitost proto se zbavit exekucí, které máte vůči veřejnoprávním věřitelům, které vymáhá soukromý soudní exekutor. Zaplatíte jenom jistinu a odměnu exekutora 1500 plus DPH. Prosím, myslete na to. Fakt se to opakovat nebude. Milostivé léto začíná za dva dny. A pokaždé se tady vám pokusím k tomu dát nějakou další informaci, novou, nějakou přidanou hodnotu. Dneska tu, že se k tomu připojují i soukromé subjekty. Pro mě, jako pro poslance, zákonodárce, není nic lepšího, jako důkaz, jako razítko toho, že nějaká norma je dobrá. To, že se k ní připojují i ti, který se to za normálních okolností netýká, který prostě v tom zákoně řešeny nejsou. To se týká veřejnoprávních věřitelů a tady se k tomu dobrovolně přidávají i ti soukromí. To je za mě důkaz toho, že to je, že to je dobrá věc, dobrá novela, dobrá změna, která pomůže dlužníkům a jak je vidět i věřitelů. A tady mám pro vás dva příklady. Česká spořitelna. ty podmínky jsou vlastně stejné od 1. 9. do 30. listopadu. Věřitelem je Česká spořitelná nebo stavební spořitelná České spořitelny, vidíte? A je potřeba zaplatit tu jistinu a exekuci e, a odměnu exekutora ve výši těch 1815, což je 1500 plus DPH. Stejně tak, jako se připojilo k milostivému letu i finanční instituce PPFky, to znamená Airbank, Home Credit, Kamaly e, a tak dále. Opět e, exekuce od 1. 9. do 30. listopadu máte šanci Máte šanci se toho účastnit. U obou dvou těch se to týká exekucí, které byly zahájeny před 28. říjnem loňského roku. To je tak, jak je to podle zákona. Je potřeba zaplatit celou jistinu, logicky. A teď pozor, budou odpuštěny obchodní sankční úroky. Je třeba zaplatit náklady třetích stran. V tomto případě u exekutora je to 1815, jakkoliv se tedy přístup jednotlivých exekutorů liší. Vysvětlím, to těch 1815 korun, 15 plus DPH je odměna exekutora, která je řešena v tom zákoně, týká se to veřejnoprávních věřitelů. V případě, že se k tomu dobrovolně připojí i ti soukromí, tak to vlastně řešeno v zákoně není. Oni jsou jako, se k tomu dobrovolně přidali. A v té chvíli je opravdu na těch exekutorech, jak se s tím věřitelem, v tomhle tom případě s Českou spořitelnou nebo s Airbank Home Credit, dohodnou. Jak oni píšou, ti, s kterými oni eh, asi dál spolupracují, tak přistoupí na tu odměnu stejnou jako u těch veřejnoprávních věřitelů, ale ti, kteří už s, s nimi nespolupracují, oni s nimi rozvázali eh, kontrakt eh, a už s nimi jako dál, dál nedělají, tam je možné, že oni prostě by naúčtují, naúčtují tu částku vyšší. Takže tady je potřeba v těch podmínkách je zaplatit náklady třetích stran, to znamená v té chvíli i ty vyšší náklady toho exekutora. Každopádně i tam se to vyplatí, že vlastně u těchto dvou bank, a já předpokládám, že se přidají další, až se přidají i, i další soukromé subjekty z dalších oborů. Pokud ano, budu vás tady o tom informovat, tak určitě se to vyplatí se to účastnit a smáznout, smáznout ty staré exekuce, zvlášť když nás čeká docela těžká doba. Dnes jsem tady už recitoval jednu báseň, takže v tom kulturním prostředí zůstanu i v rubrice Politická hyperkorektnost. Tak, dneska to bude o jednom filmu, a o jednom seriálu. Představte si. Takže německá ARD oznámila, že už na žádném ze svých kanálů neuvede Vinetua. Ještě jednou, že neuvede Vinetua. To je to, co my všichni máme rádi, co jsme, na to jsme se dívali, malí, dospělí, kde jestli je něco o česnosti, o přátelství, tak je to právě Vinetu. A podle kritiků z řad levicových aktivistů nikoliv. Jde podle nich o rasismus a plné přežitých kliše. Představte si, neuvěřitelná, neuvěřitelná věc. Takže vinetů v německých, na některých německých televizních stanicích už prostě diváci neuvidí. Bavíme se tady o roce 2022. Já jsem se takhle skválně ještě podíval, jestli tohle na, na ten rok, že žijeme v roce 2022, kdy se bude zakazovat vinetu. Tak, ale aby toho nebylo málo, tak zůstaneme v té filmové oblasti a autorka seriálu Přátelé, Přátelé, Marta Kaufmanová, se po letech přiznala, že byla chyba označovat transgender rodiče Chandlera mužskými zájmeny to je opravdu velké odhalení. Takže se takhle po letech omluvila a lítost potom ještě vyjádřila i nad tím, že tam v tom seriálu byl nedostatek černoských představitelů. Že tam vlastně všichni ty, ti hrdinové, ty tři pánové, tři, tři dámy, tři muži, tři ženy, kdo znáte seriál Přátelé, víte, tak vlastně, že tam není ani jeden černé barvy pleti. No, prosím, to je fakt jako blázinec. Tohle to je blázinec. A to všechno se, tohle to se děje na pozadí toho, o čem já tady mluvím poslední dva měsíce, na pozadí velké energetické krize, která nás doběhne v zimě, nejenom na celou Evropu. Válka se vede na Ukrajině a tady se řeší vinetů a to, jestli politicky korektní, je seriál Přátelé. Co myslím, že k tomu asi není víc co dodat. No, a v podkapitole Dvojí metr mám přímo vlastně výzvu ve vztahu ke mně, abych se vyjádřil k dvojímu metru. Já vám to vysvětlím. Jenny Novak na Twitteru dala fotku, kde se nějaká maminka s Miminkem fotí s Andrem Babišem a napsala, kde je Patrik Nacher a jeho dvojí metr tak já jsem tady a rád to vysvětlím. A narážela tím na to, že jak byla taková ta paní, co křičela v kopřivnici na Andrej Babiše a měla na ramenou to dítě, tak celá řada lidí nejenom z hnutí ano, ku podivu i na Twitteru, řekli a psali, že to bylo fakt jako přepálený, že to bylo přehnaný že dobře, kdyby tam řvala jakoby sama, i když vypadala dost hystericky, ale s tím dítětem na ramenou, že se mohla stát nějaká nehoda, že to bylo opravdu přes čáru. No a paní Jenny Novák píše právě, že jakoby ta křičící paní s tím dítětem v Kopřivnici je vlastně to samé jako tam maminka s tím dítětem, která se fotí s Andrejem Babišem. Že jinými slovy, jakoby má zkratku, že děti na tyhle ty setkání s politikama nepatří. Ne, tohle to nikdo neříká. Takže já jsem jí pak odpověděl, že dobrovolně se fotit anebo mít dítě v zásadě jako štít je opravdu nepatrný, ironicky, rozdíl, který by mohl pochopit každý. Za dvojí metr já bych považoval, kdyby někdo z hnutí Ano, takhle s dítětem na ramenou šel provokovat premiéra nebo jakéhokoliv jiného politika pěti koalice, a já bych to hájil. To je dvojí metr. Čili ta situace je úplně stejná, jenom obráceně vůči nějakému jinému politikovi. Tak znovu, ty obrázky si znovu tady připomeneme, aby to fakt pochopil každý. Na první fotce je, Andrej Babiš s nějakou paní a s jejím dítětem. Na druhé fotce znovu vidíte křičící paní, která má na ramenou dítě. Mimochodem, střih, tady máte i kandidátku, že to je, že to je kandidátka KDU ČSL na 15. místě v Kopřivnici. No, takže to ani dokonce, to, to, by mohl být trojí metr, že to není je, jakoby člověk řekl obyčejný občan, ale je to vlastně člen konkurence. Zase si zkuste představit, že to je celé opačně. Kandidátka hnutí, ano, z Kopřivnice, s dítětem na ramenou jde a křičí na premiéra Petra Fialu. Tak co by se dělo? Takže já v tomto případě jsem rád, že ten Twitter řekl, že to je přes čáru, také to oceňuji, ale jak vidíte, ne všichni. Někteří dokonce říkají, že já bych se měl věnovat dvojímu metru, protože ty dvě fotky jsou podle, eh, podle eh, paní Jenny Novák stejné. No a já, když jsem ji odepsal, tak jsem tam narazil a připomněl jiný dvojí metr. Jestli si vzpomenete, když jsme u těch dětí, tedy, že když se fotil Andrej Babiš na jedné z akcí s dětmi, tak si jedna eh, maminka stěžovala, že nedala svolení, a teď se tam debatovalo, že by, měly být, že by tedy měli mít ty politici svolení všech dětí, kdy se s nima politik fotí. Tak já jsem paní Jenny Novák dal jako příklad, že jsem narazil na fotku Jana Čížínského, který se vyfotil na nějaké akci ve, ve Stromovce s dětmi. A ku podivu nikdo po něm žádné povolení, svolení rodičů nechtěl. Tak to jsem jí říkal, to je ten dvojí metr. Znovu opět zopakuju. Jedna a tatáž situace, dvakrát hodnocena jinak. Což případ té fotky, těch dvou fotek, už tady po třetí točit nebudu, opravdu není. Ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem si vybral mimořádně, výjimečně svůj vlastní krátký komentář reagující na tu energetickou krizi, na tu cenu, na ty vysoké ceny energií a na to, že vláda v tomto opravdu nic efektivně nedělá. No a napsal jsem e, tento stručný komentář. Zatím jediné konkrétní, spočítatelné, to je důležitý spočítatelné a pro občany srozumitelné opatření z úst vládních politiků ve vztahu k energetické krizi byl druhý svetr od markety Pekarové Adamové. E, a zatím si s určitou e, dávkou ironie a nadsázky opravdu stojím. Protože všechny ostatní, opatření, o těch se teoretizuje, o těch se pláně hovoří, ty se slibují, pro lidi jsou nesrozumitelné, nespočítatelné, nevědí, co a jakou pomoc mohou očekávat. Ten druhý světl byl opravdu jediná konkrétní věc, jakkoliv víte, už jsem tady minule o tom mluvil, co si, co si o tom myslím. Je to s podivem, že zrovna tato vláda, bývalá opozice, kritizovala někdy špatnou, a to já jsem přiznával, špatnou komunikaci předchozí vlády kolem covidu. V této chvíli ta komunikace kolem cen energií je opravdu šílená. Je šílená. Tak a k tomu, a k tomu tady poprosím, mám další takové poznámky a vtipné glosy, které mi posíláte vy. První je tady obrázek, zase je to z filmu Marečku, podajte mi pero. A o, plha, plha se ptá, mám dotaz. Česma má za první kvartál rekordní zisk 218%. Jaký zisk potřebuje, aby nezdražoval a ceny významně zlevnil? No, správný e, dotaz. Mimochodem e, vláda místo, aby schválila mimořádnou dividendu ve výši 100% toho velkého zisku, tak přemýšlí e, na, nějakých nových, na nějakých nových daních. A když pak, kdybyste se pak šli do podrobností, tak zjistíte, že na těch nových nějakých válečných daních, nebo jak tomu říká, nebo daň z neočekávaného zisku, tak nevybere o moc víc, místo toho, aby chtěla vlastně tu dividendu, to znamená ten zisk, který má čest, místo aby to chtěla vybrat a dát to zpátky právě do té podpory, do té podpory lidí. Poslední fotku, kterou mám, která mi přišla, která si myslím, že krásně schrnuje tu současnou atmosféru a náladu, je tento vtip. Jak tam vidíte, dva pánové sedí a jeden říká: V ekonomice jsme závislí na Německu, v politice na Americe a v blbosti na Bruselu. Eh, myslím si, že to krásně schrnuje to vlastně ten současný stav a to, co my teďka tady prožíváme na, na, v různých oblastech. To není jenom energetika. Je to i ten Green Deal a, a, a další věci. No, tím bych se s vámi pro tentokrát e, rozloučil, připomněl, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Pokud vás ta videa baví, dejte prosím odběr a na závěr opět pozvánka na jednu z akcí, kterou budu mít v úterý v 16 hodin na Ladronce. E, když někdo půjde kolem, nechce zastaví, rád mu dám aktuální vydání knihy, Konec finančních negramotů v Čechách. Mějte se moc hezky.